Hele, ale dneska to dobře teda vypůjou. Tak jedou kvůli videu, ne? Jo. Všichni se tady snaží jenom kvůli tomu videu, ale já je tam stejně nedám. Já tam dám jenom to, co se povede mně. Třeba tohle tam. Šahej to. Můžu si na to šáhnout. Šáhni si na to. Ty vole. Včera jsem dostala hroznou ránu do nosu od ševy, která mě narvala asi z 1 mm, ale vší silou přímo do nosu. Hned mi vycákly slzy. Myslela jsem si chvíli, že jsem mrtvá. Ale dobrý. No. Řekni ještě, že pořád. Mě už bolí čelo, víš? Tak jdeme, dámy, jdem. Tak jako na začátek si dáme naši oblíbenou hru. Jmenuje se to flusací ruleta a musíme poslouchat trenéra, že? Hlavy k sobě, musím všichni, aby si připravili náboje. Mám to připravené. Zavřeme oči. Začíná Harunka Potíková. Tak jo. 3, 2, 1, jdem. Kam to letí, ty vole? To letí úplně pryč, ty vole. Jdem. Jsi zhlusla na sebe, ne? 3, 2, 1. To nejde. Dělej. Je, tak dobrý. Přežili jsme. Nikdo to neschytal tentokrát. Jsem tě nikdy neviděl se takhle rozsvičovat. Jakože takhle poctivě. Tak kvůli videu. Tak kvůli videu, přesně. Jo, tak jako vždycky rozcvičuju úplně. No, jasně, jo. Jo. Jo, ještě jo. Teď já se ale rozcvičuju. Já ti prokouřím a hned jdu na druhý balon. Dobře. Pojď. Pojď. Dobře. Pojď. Začali jsme docela z ostra. Pojď. Dobře, pojď nahoru. Jde ono, pojď. Jo, pojď. Jde ono, pojď. Dobře, Baru, pojď. Pojď. Možná se na to dneska vyserem a natáčí jenom Baru druhou. Ty si jako fakt myslíš, že mi to nejde. To nejde! Z toho nestíhne. Si vám to závidím, tu práci. Jo, já jsem šťastný, že ji dělám. Tut. Je to řehole. Je to hezký pohled. Jo? Mhm. A na co přesně? Jo, je to hezký pohled. Baru, kde jsi? Baru! Počkej, Baru ještě jde. Tak, a je to.